Já vás zdravím do dalšího videa, opět tedy Sim Simulator nebo Sim HD. A co se dneska pojmenou ukážeme? Dneska tady máme takový sestřih různých situací z běžného ježdění. Tak na to mrkněte, až tak dejte do komentářů vědět, co si o tom myslíte, jestli třeba chcete někdy nějaký další pokračování. Takže jo, z mého komentáře vše a užijte si videjko.